Metoda přípravy kávy vacuum pot. Vacuum pot určitě upoutá pozornost klientů, pokud k vám vstoupí do kavárny či restaurace nebo návštěvníků u vás doma. Je to v podstatě tady tohle zařízení, skládá se ze dvou baněk, uprostřed je papírový nebo bavlněný filtr a umísťujeme tyto baňky nad zdroj tepla. Buď používáme jako my například halogenový zářič, anebo můžeme použít otevřený oheň ve formě plynového kahanu nebo lihového kahanu. Princip je velmi jednoduchý. Ve spodní nádobě zahříváme vodu, která nám se přepaří přes filtr do horní nádoby a do té potom dáváme kafe. Tento způsob extrakce kávy je velmi efektivní, což znamená, že to kafe v té horní nádobě necháváme při současném umístění nad zdroj tepla zhruba minutu, kdy velmi efektivně se kafe extrahuje, posléze odstraníme zdroj tepla a vzniklý podtlak ve spodní bance nám nasaje to kafe z horní nádoby dolů přes právě buď papírový nebo bavlněný filtr.